Takže vítejte, tady je Pepa X Minecraft a budeme pokračovat naší výpravě, která se jmenuje Vegetariánská sekana, takže jdeme na to. V minulém díle, jak si můžete pamatovat, tak jsme postavili tento krásný 10x10 dům z dirt bloků. Tady můžete vidět crafting table, který jsem v minulém díle tak krásně vybudoval. No a tady jsem si ještě postavil furnace, tady víte, v minulém díle tady bylo 15 uhlí, ale já jsem ho v offscreenu dal takhle pryč do inventáře, ať jenom víte, ať o nic nepřijdete. No a na co se podíváme v dnešním díle? V dnešním díle se podíváme, jak zkrášlit vaší střechu tím, že si tam postavíte krásný tento penis z dirt bloku. Takže dnešní díl bude o tom, že se naučíte vykrašlovat vaší střechu a naučím vás, jak postavit tento krásný penis z dirt bloku. Jak jinak vylepšit vaší střechu, že ano. Takže se do toho pustíme. Vítejte u mého vánočního giveawaye na nejlepší hru roku 2010 Cobra 11. Sice je teprve květen, ale výherce vylosuju na Štědrý den. Abyste mohli vyhrát, musíte mít u mě odběr, sdílet toto video, napsat koment, olajkovat toto video, přidat ho do oblíbených, dát odběr kanálu Rytmus TV, sdílet video mojí mamky, jak péct cukrový v květnu, mít nad 5,5 let a musíte vlastnit aspoň jeden plakát Simira Gerhana z Cobry 11. Toť všem, přeju všem hodně štěstí a jak jsem řekl, na štědrý den vylosuju výherce. Děkuju za účast. Ahoj Minecraftáku. První bych ti chtěl říct, že jsi pro mě něco jako můj Minecraft otec, kterého jsem nikdy neměl. Taky dělám Minecraft videa. To z nás dělá už něco jako bratry, ne? Pomůžeš my, měkké nebo tvrdé, musí spát na svoji nápovědu. My jsme, daj mi. Asi tvrdé, pomůžeš mi, prosím. Nemohl bys mě zveřejnit, nebo nemohl bych s tebou natáčet? Prosím, jsi fakt velký borec, fakt, díky a odpověš, děkuju, snad odpoví, tak, já se nemůžu dočkat na jeho odpověď. Už odpověděl a poslal mi odkaz na nějaký obrázek, to je dobré znamení. Co to je? Co to znamená? Tady je napsané no. Podíváme se do slovníku. No, to zní tak azerbajdžánsky. Tak, z azerbajdžánsky do česky, tak, no. To znamená ne. To znamená ne. Mami, on se mu nechce natáčet. No takže vítejte v mém voltísku, 1.58, no a já vám ukážu, co mám doma. No takže tohle je můj počítač. Tady přejdeme, tady vidíte moje sluchátka, moji podložku, tady je moje myš, co tady zase svině, počkat, tak, tady je moje myš,
Ale proč dělám tento vlog je, protože vám chci ukázat tohle. Tuhle hru jsem vyhrál v jednom vánočním giveaway minulý rok a musím říct, že tohle byly moje nejlepší Vánoce, protože tahle hra je prostě úžasná. No dobře, tak předchozí typy z vás možná neudělají slavného youtubera a myslím, že už dobře víte, že jediný způsob, jak být slavný youtuber, je mít Samsung S5230 Starpink Hello Kitty Style a poslouchat písničku Baby od Justiny Bobrové. OK, máte pravdu. Ani tohle z vás neudělá slavného youtubera, ale spíš z vás udělá slavného děje. Dobrá, to by bylo všechno pro tento 10 000 odběratelů speciál. Prosím, neberte nic vážně, co jsem v tomhle videu řekl. Vím, že můj humor je trošku divný a nemůže se líbit všem, ale snad se vám toto video líbilo. Ještě jednou vám musím moc poděkovat za 10 000 odběratelů a mějte se krásně.